Ve Zlíně jsi podepsal smlouvu, byl to tvůj cíl, když jsi sem přicházel? Abych to opravil, já jsem teda žádnou smlouvu nepodepsal. Já jsem byl vyměněn i ze svojí stávající smlouvou, takže vlastně jakoby mi pokračuje moje smlouva, kterou jsem měl plně, tak tam vlastně pokračuje tady. Pokřál jsi bodově ve Zlíně, byla pro tebe změna adresu tím správným impulzem? O impulzu bych asi ani tak nemluvil, samozřejmě. Bude to spíš o tom, že trenér mi dal nějakou důvěru a nechal mě hrát hodně a já se cítím líp a hraje se mi dobře. No. Mé cíle jsou samozřejmě, aby jsme se dostali do desítky jako tým a uhráli něco v playoff. A tak samozřejmě to těžký bude, protože my jednak asi musíme vyhrávat víceméně každý zápas, který máme. Ale zase na druhou stranu si myslím, že ta propast není tak velká a mě musím porážet ty týmy, co jsou přímo nad náma, že? Ty, s kterými soutěžíme o ty body. No.